Dobrý den, vítejte ve studiu Erudia. Naším hostem je pan Pavel Tichý ze společnosti Optiskont. Já vás tady vítám. Dobrý den, děkuji za pozvání. Vy jste přinesli trochu jiný pohled do strnulého světa prodeje brýlí. Vaše brýle se dají koupit ne za tisíce, ale za 100 koruny. S jakou vizí jste založili vaši společnost? Tak naši společnost jsme založili s tou vizí, že chceme dodávat kvalitní brýle, ale cenově dostupné brýle. Já se vždycky ptám sám sebe, jak to, že lidem není zvláštní to, že v optice zaplatí za brýle to samé, co v elektru zaplatí za televizi s úhlopříčkou 1 metr. Už když srovnáte tu materiálovou náročnost, že ta televize váží 15 kilo a ty brýle jsou vlastně dvě čočky spojené kusem kovu, tak mi není úplně jasné, jak to, že lidem tohleto jako nepřipadá, jako že je tam nějaká disproporce. Jak jste vyřešili to, že ten člověk má tendenci si věci osahávat a ne všechno jde na internet tak rychle, jak by si často autoři záměrů představovali? Jak jste vyřešili to, že internetový projekt prostě nezprostředkuje ten osobní kontakt? Já bych právě začal trošku od začátku. My zhruba 4 roky provozujeme internetový obchod Brýle domů, kde si zákazník může za cenu okolo 700-800 koupit kompletní dioptrické brýle. To provozujeme tedy 4 roky. Ten projekt je úspěšný, nicméně pro většinu lidí je stále problém si koupit brýle čistě jenom podle obrázku. Nebo že tam, si je na svoji fotku. Sice je tam aplikace, která umožňuje, že tam uploadnete svoji fotku, můžete si na tom obličeji vyzkoušet všechny ty brýle z toho katalogu. Nedávám to, ale bohužel pojem o tom, jestli vás třeba nebudou tlačit za uchem nebo na nose. Takže tenhle ten fyzický kontakt s tou obrubou tam není a pro většinu lidí je to problém. A tohleto my jsme se snažili vyřešit. Těch řešení je víc. Třeba takový, že si ten zákazník vybere patery obruby, my mu je pošleme domů, on si vyzkouší, jak mu které pasují a vrátí nám je a my podle toho tedy vyrobíme ty brýle. Což nám přišel trošku administrativně náročný způsob, ať už z hlediska skladu, ať už z hlediska toho placení, že bychom jim museli posílat asi na dobírku, zpátky by nám je vraceli, my bychom jim vraceli peníze. Nepřipadalo nám to úplně elegantní. A tak jsme si řekli, že jednodušší bude vlastně část toho skladu, který nám stejně leží na skladě, jakoby vytáhnout ven, vytvořit panel, kde ty brýle budou fyzicky k vyzkoušení a do toho panelu integrujeme počítač, kde za stejných podmínek, za stejné ceny jako na internetu si ty lidé budou moct ty brýle objednat. A ten panel vypadá vlastně podobně jako dá se říct, informační kiosek s dotykovým displejem a u toho jsou vlastně fyzicky brýle. Kde se s nima potkám? Protože asi tím, že jsou tam ty brýle fyzicky, nejsou nějak přikotvené, tak asi to nebude úplně na veřejném prostranství, kde si člověk může koupit přes kiosek brýle. Tohle byla samozřejmě první věc, kterou nám všichni říkali, že nám to okamžitě rozkradou, což se v praxi úplně nepotvrdilo. Naštěstí, pokud by se to tak dělo, tak máme připravené různé opatření. Ale zatím tahle ta potřeba není, protože ty kiosky jsou umístěvané buď v čekárnách nebo přímo v ordinacích u očních lékařů. Fungujeme tedy i v otevřené čekárně, která je teda na noc uzamykatelná. Nicméně přes den tam sedí třeba 10 lidí a ty brýle jsou tam vlastně úplně na volno, aby si to každý mohl vyzkoušet. A když se vrátím k vaší otázce, kde je možné to se s tím setkat, tak umisťujeme to právě do
ordinací těch očních lékařů, kde jsou nebo kam chodí lidé, kteří zrovna v tento moment potřebují brýle a jdou si pro předpis. Když úplně nejsem zběhlý v ovládání internetového kiosku, protože je mi třeba 60, anebo prostě mi to úplně nemám zrovna brýle na blízko u sebe. Ono, mám tam šanci na nějakou podporu? Určitě. Ono to není tak, že by s tím měli problém třeba jenom starší lidé. S tím mají problém i mladší, protože ty sice umí ovládat počítač, to jim nedělá vůbec problém, ale dostanou předpis, kde jsou pro ně zvláštní čísla, různé osy, různé hodnoty a jako laik se s tím samozřejmě nedovede úplně jako dobře poradit. My ty zákazníky nějakým způsobem vzděláváme o tom, co které to číslo znamená, aby... Že mínus jsou rozptylky, že plus přesně slonky. Tak, že ta Všichni jsme se to učili v páté třídě sice. Má nějaké parametry a že ty parametry jsou prostě jasná čísla, která když je nějakým způsobem, vy ani nemusíte chápat, stačí je jenom dobře obsat do toho objednávkového formuláře a za to, že tomu věnujete trošku víc pozornosti, než když jdete do optiky a jenom tam přes půd ten recept dáte, tak za to si můžete ty brýle pořídit za zlomek ceny toho, co v oční optice. A koupit si na každé léto jinou barvu třeba. Přesně tak. A to je ten princip, který my razíme, že brýle jsou, nebo říká se o nich, že jsou modní doplněk, ale pokud ty brýle stojí 3-4 tisíce i 10 tisíc, tak ty lidé mají tendenci ty brýle nosit do té doby, než se úplně nerozpadnou, ale podle mého názoru to není modní doplněk. Modní doplněk je to, když mám patery brýle, jedny červené, zelené, můžu nosit k jedním šatům jedny na doky na něco, na party něco jiného a pak si myslím, že je to teprve ten správný modní doplněk. Řada internetových projektů, která vráží nějaký klín a přichází s novým ekonomickým modelem, vráží klín do stávajících zajetých kolejí, v tomto případě asi nějaké vazby mezi optikem a mezi třeba doktorem, tak určitě naráží na odpor těch, kteří drží ty peníze do této doby. Jak je to u vás? Bychom mohli hodně vyprávět. To pnutí tam samozřejmě nastává velké, protože ta oblast brýlí je jedna z posledních oblastí, kam vlastně internet vtrhnul, abych tak řekl. Kontaktní čočky se takto prodávají už zhruba 7 let a už taková ta prvotní řevnivost nebo ta největší negace už opadla. A teď tohle my prožíváme v případě těch brýlí, protože samozřejmě prodej brýlí přes internet je jedna z nejsložitějších věcí, nebo je to jedna z nejnevhodnějších komodit z hlediska toho, že si opravdu ty lidé to musí zkoušet. Tak právě proto to přichází až teď. A samozřejmě pokud ty optiky, zejména z 90. let, byly zvyklí na vysoké marže a relativně jako bezproblémový život, tak to teď přináší docela problémy a živost. Co na vás vymýšlí? Buďte konkrétní, zkuste nás vymýšlí na nás od neslušných telefonátů až po udání na živnostenský úřad a Českou obchodní inspekci, takže oba tyto úřady jsou u nás téměř jako doma a zatím ani jedna kontrola neshledala žádný problém, protože my máme všechno v pořádku, neděláme nic špatného, kromě toho, že někomu v uvozovkách lezeme do zelí. Jasně, že měníte biznis trochu jinak. Určitě není tajemstvím, že všechny tyhle výrobky se dneska dělají v Ázii, protože azijští výrobci prokazují v některých oborech už nejenom stejnou kvalitu, ale dokonce i lepší technologie, než jsou dneska v Evropě dostupné. Jaké to je zvolit dodavatele nebo obchodní klíčového obchodního partnera z Asie? Jak jste na to šli?
Jak dlouho to trvalo, než jste našli ty správné? Šli jsme na to tak, že my v tom, aby jsme docílili tu naší cenu, tak musíme přeskočit toho distributora, který se v tom standardním logistickém řetězci stará o to jednání s tím dodavatelem nebo s tím výrobcem a dál to prodává do optik. My nakupujeme přímo u těch výrobců, takže ty cesty k těm výrobcům si musíme najít sami. Děje se to většinou na veletrzích, ať je to Paříž, Miláno nebo Hongkong. A to jednání s těmi čínskými dodavateli, protože, jak jste říkal, většina těch brýlí, které jsou dneska na trhu, i ty značkové jsou vyráběné vlastně v Číně a okolí. A čínská mentalita si myslím, že je prostě o hodně jinde. A nám trvalo poměrně dlouho, než jsme z těch stovek výrobců, kteří se tím zabývají, vlastně dokázali vybrat zhruba 3 nebo 4 ty, kteří vyrábějí spolehlivě. Dá se s nimi dobře komunikovat, protože často na tom veletrhu jednáme s tím čínským dodavatelem, oni jsou zvyklí na všechno kývat, všechno jakoby odsouhlasit, ale třeba se stane, že po hodinovém rozhovoru poslední větou zjistíte, že vlastně je všechno úplně jinak a vracíte se úplně na začátek toho jednání. A to tu věc trošku komplikuje, ale to je daný jazykovou bariérou, to znamená, doporučujete mít čínského tlumočníka? Myslím, nebo ono to není ani jazykovou bariérou. Oni, sice jejich angličtina není úplně dokonalá, ale spíš si myslím, že to je způsob myšlení. Oni si myslím, že tomu rozumějí, ale možná je to tím, že je třeba u nich neslušné s něčím nesouhlasit, tak prostě jako radši pořád pokyvují, ale potom, když přijde na řadu jednání o ceně, tak najednou je všechno jinak. Nemyslím si, že je to úplně jazyková bariéra. No. Někdo říká, že Číňan potřebuje budovat vztah a že to není tak jako s Němcem, kdy se napíše smlouva a frčí se od příštího týdne. Číňani potřebují si získat nějakou důvěru, že to může trvat měsíce nebo třeba i déle než rok. Máte podobnou zkušenost? Je to určitě taky možný a my s těmito výrobci už spolupracujeme v řádu několika let, takže tam ty vztahy už jsou opravdu jako velmi, velmi úzké. Takže je to kolikrát dobrodružství, ale o to je to zajímavější. Mm-hmm. Rozdíly v ceně asi nejsou, takže spíš jde o nějakou spolehlivost, o schopnost komunikovat a vnímat třeba i malou objednávku, protože prostě z České republiky nepřijde objednávka na vagón, že jo? Přesně tak. Ono jde o to, že ty výrobci jsou nastavení samozřejmě na velké množství. Jim se nevyplatí posílat do Evropy zásilku, kde bude třeba 1 nebo 2 kusy od jednoho modelu. Oni mají nastavené pravidla tak, že musíte od každého modelu vzít minimálně 300, což je třeba množství, které jednotlivá optika si nemůže dovolit, protože ta optika nezávislá. Naopak potřebuje mít co nejširší sortiment brýlí, ale od každých třeba jenom jeden kus. A od toho jsou právě ty distributoři, kteří tuhle tu disproporci vlastně řeší, ale za to si účtují poměrně jakoby dost peněz, co se týče procent marže. Přesně tak. Logicky, jasně. Minimálně. Někdo říká, že inflace a zvedání cen v Číně už ho tlačí k tomu, aby se díval třeba po výrobcích ve Vietnamu nebo v jiných zemích. Jak je to u vás? Sledujete, že by ceny rostly o 10% ročně? Je tam takovýto tlak v té vaší branži? 100% a ty ceny rostou, zejména v posledních 2 letech se ty ceny zvyšují a jsou to dvouciferná čísla ročně. Ono s nima potom není úplně řeč, že my od vás bereme x let, tak chceme brát za nějakou lepší cenu. Oni argumentují tím, že ta pracovní síla tam samozřejmě, jak se zvedá celá Čína, zvedá se životní úroveň, ty dělníci už taky chtějí víc peněz a ta cena 100% roste a vypadá to, že jako už poměrně dost výrobců jsem četl, že
že tu výrobu z Číny, už to pro ně nebo pro americké firmy to není zas až tak výhodné, jednak ta jazyková bariéra a tak dále. U některých výrobků se vrací výroba zpátky do Ameriky. Přesně že? Tak, že některý výrobci... V naší branži to ještě nehrozí. Pořád tohle ještě si myslím, že, to, že násobek, nehrozí, ale výhledově si myslím, že se to přesune třeba do Indie. Tam je další miliarda. Kde je další miliarda lidí, která potřebuje zvednout životní úroveň. Dobrá. Pane Tichý, děkuji, že jste dorazil do našeho studia. Budu držet palce, aby se novým internetovým projektům vašim dařilo, protože přináší zase pro zákazníka novou možnost brýle měnit častěji než jednou za 5 let. A věřím, že pro naše povídání pro vás inspirací a těším se příště na shledanou. Děkuji za pozvání.